Vítám na dnešní přednášce na téma dnešní fašismus. Ten problém toho fašismu nebo to nebezpečí dneska tkví prostě v tom, že ten pojem je takový jako neohraničený. Jo? Dneska se jako málo kdo jako za toho fašistu jako dobrovolně jako sám prohlásí. Jo? S výjimkou teda Petra Hampla, že jo, jsme minulé teda byl před rokem, měli takový dokument, ale jako prostě málo kdo prostě se dneska za fašistu prohlásí. Ty pravicoví populisti to samozřejmě odmítají, že by byli fašistama. A je to prostě otázka. No. Většina politologů si myslím, že jako říká, že ne, že to není fašismus, že je to něco jiného, ten pravicový populismus, že je to spíš jako výraz nějakého jako provincionalismu nebo prostě izolace, ale jako, no a že my levičáci jsme prostě občas kritizovaný, že ten pojem fašismu nadužíváme zbytečně, ale já si myslím, a to by mělo být jako hlavní tezí tady té přednášky, že fašismus prostě není žádnou jednotnou ideologií. Jo? Fašismus je prostě, může mít velmi jako různý podoby, různý odstíny. A spíš než o ideologii jde jako o nějaký jako způsob nezdravého myšlení, po nějakou, jako řekněme, nemoc společnosti, která má různé symptomy. A prostě myslím si, že je potřeba to zlo prostě dokázat přesně pomenovat, protože jenom tak mu dokážeme nějak jako čelit. Takže ta dnešní přednáška bude mít takový tři části. V té první historicky prostě připomenu okolnosti, které vedly ke vzniku a nástupu fašismu ve 20. 30. letech. V té druhé se podíváme na současné pravicové populisty, porovnáme vlastně v čem ten nástup se lišil nebo všem byl podobný. A na konci bych se teda pokusil, jak si definovat nějaké ty společné znaky. Připravil jsem si teda prezentaci, jsou to jenom obrázky, abych měl za sebou na pozadí. Takže tohle, to jsou takzvané fascés, latinsky to znamená, že svazky prutů. Italsky se to řekne fascio, psáno fascio. A od toho tedy vlastně fašisté italští ve 20. letech odvodili svůj název. Fascés byly vlastně ve starém Římě takhle svazky prutů doplněné většinou sekyrkou a představovaly jaksi atribut státní moci, který byl udělován vysokým státním úředníkům, čili typicky konzulům, kteří ve dvojici vlastně řídili Římskou republiku, prétorům, edilům, dalším prostě magistrátům. A symbolizují tedy centralizovanou státní moc, jednotu. A tady ten symbol se prostě rozšířil po celém světě. Dokonce i my máme v naší mytologii fascés, a sice v pověsti o knížeti Svatoplukovi, který tedy předal svým třem synům svázané pruty jako symbol národní jednoty. Takže zdravíme spolek Svatopluk.
A ten symbol najdeme dneska ku podivu jako na hodně místech. Jo. Například na průčelí právnické fakulty. Tady jeden z těch vlisů. A ta budova je z 20. let. Jo. Právnická fakulta má dokonce fasce na svém žezle. Já to znám, já jsem tam 5 let chodil. Francie má fasces na svém státním znaku. Jo, tady volnost, rovnost, bratrství. Americký senát má na své pečeti fasces a dokonce se objevily i na první verzi československého státního znaku, když Masaryk v roce 1916 založil Československou národní radu v Paříži. No ale samozřejmě nejznámějším ten symbol teda učinil Benito Mussolini a italští fašisté, kteří od toho odvodili svůj název. Je důležitý uvědomit si ty okolnosti historické, které vlastně k tomu nástupu fašismu vedly. To asi většinou znáte, ale prostě jo, ta situace po té první světové válce, strašném prostě konfliktu s miliony mrtvých, poválečná hospodářská krize spojená s nezaměstnaností, s tou šílenou inflací, do toho politická nestabilita, že jo, časté pokusy o převrat, o puč, z východu se šířící vlastně jakési pokusy o socialistickou revoluci, bavili jsme se o nich na minulý přednášce taky kousek. A prostě byla to pro spoustu lidí vlastně doba strašný existenční nejistoty. Poprvé se vlastně začal používat pojem jako vykořenění, jako nějaké frustrace. A vlastně těmi, je zajímavé, že těmi typickými přívrženci fašismu byli vlastně původně příslušníci středních tříd. Jo, jako takhle, ten fašismus samozřejmě cílil i na dělnictvo, protože bez něj by se nikdy nestal masovým hnutím v té době. Ale přece jen o to dělnictvo prostě bojovali fašisti jako s komunistama jako ovliv, protože dělnictvo tehdy bylo třídně uvědomělé v porovnání s dneškem jako mnohem jako třídně uvědomělejší. Takže nebylo to taková úplně samozřejmost. Ale ty střední vrstvy, že typicky prostě živnostníci, statkáři, státní úředníci, ty tvořili v počátcích prostě ty typické stoupence fašismu, kteří se prostě obávali ztráty jistot, obávali se socialistické revoluce. A ty fašisté měli vlastně pro každého v té společnosti něco. Jo? Samozřejmě cílili i na ty dělnické masy, používali prostě antikapitalistická hesla, ale na druhou stranu byli prostě ve spojení s průmyslníky, finančníky, prostě s kapitalisty, kteří v nich spatřovali nástroj na rozbití dělnické třídy, nástroj na rozbití odborů, na rozbití stávek. Takže z toho důvodu prostě se jedná, ač se můžou i dneska pravicoví populisté tvářit, že jsou prostě přáteli těch obyčejných lidí, tak jako vždycky je zatím prostě kapitál ve skutečnosti. Sice ono je zajímavé, že v té Itálii oni i zavedli potom po nástupu k moci určitý socialistický prvky. Jo, co tomu režimu někdy říká korporativismus, který vlastně
jo, jeden z těch teoretiků de Ambris to byl syndikalista, takže jak si formálně tu moc v tom fašistickém státě jakoby měli v rukou odborové svazy, profesní komory, ale to byla formalita. Ve skutečnosti ty odbory samozřejmě nebyly svobodné. Byl zachován volný trh, soukromé vlastnictví. A vlastně pro mnohý liberály na západě ovšem ten italský fašismus představoval takovou jako přijatelnější alternativu k té socialistické revoluci, který se prostě báli. Že jo? Dokonce prostě Winston Churchill v počátcích ve 20. letech jako v Mussolinem spatřoval jako naději pro Evropu. A zkrátka dobře, tohle prostě tak nějak jsou prostě nebezpečný prostě jevy, který můžeme sledovat do dneška. Trocký o tom napsal v dopise Co je fašismus z roku 1931. Svým původem je to hnutí plebejské, zřízené ovšem a financované velkými kapitalistickými silami. Vzešlo z maloburžoazie a do jisté míry i z proletářských mas. Je to masové hnutí, jeho švůdci používají velkou míru socialistické demagogie. To je pro vytvoření masového hnutí nezbytná. Takže Mussolini se dostal k moci, že jo, v roce 22 pochodem na Řím. Itálie se stala takovou, že jo, první krajně pravicovou diktaturou a vzorem pro fašistické skupiny po celé Evropě, po celém světě, že jo, hned následující rok v roce 23 se o puč pokusil poprvý Adolf Hitler v Mnichově, tehdy to nevyšlo. Mussolini taky zavedl, že jo, tu módu těch uniformem, v jejich případě teda černých košil, v Německu pak měli nacisté hnědé košile. Zavedli i takovou tu pošahanou liturgii, ty vlajky, svíce. Zatím stál takový jako hlavní ideolog Julius Evola, takový mystik prostě. A tímhle tedy, jak říkám, se stali vzorem pro všechny ostatní fašistické skupinky. A fašismus se tedy postupně rozšířil po celé Evropě. V podstatě v každé zemi existovala nějaká fašistická bojůvka. Tohle je mapa, že, Evropy ve 30. letech. Ty světle modré státy, to jsou parlamentní demokracie, čili v podstatě jenom Velká Británie, Francie, skandinávské státy, Benelux a uprostřed tedy Evropy osamocený ostrůvek Československo, rudý, že jo, stalinský sovětský svaz, černá fašistická Itálie, hnědé nacistické Německo. No a pak ten zbytek států, tam už začíná takový jako problém, prostě pro politologického hlediska. Starší literatura ty režimy označovala za fašistické nebo polofašistické. Dneska se spíš neutrálně prostě říká jenom autoritativní režimy. Protože ty režimy se velmi jako od sebe v mnohem odlišovaly. A vlastně jako úplně, jo, to pramení z toho, co tu budu říkat ještě několikrát, že ten fašismus prostě nepředstavuje jednotnou ideologii. Jo, takže za fašistickou můžeme prostě označit samozřejmě Itálii, ta ten fašismus definovala, tam vzniknul. Pak, že jo, německý nacismus jako specifická, ještě jako nacionálně vyhrocená totalitární forma fašismu. No a ten zbytek
ještě se jako o fašismu mluví v Rakousku, že jo, o takzvaný austrofašismus, ještě tam to bylo taky zajímavý, protože rakouský austrofašisti vlastně se zabíjeli navzájem s proněmeckými nacisty. No ale ve zbylých státech jako se nedá říct, že by se ty fašistické skupiny dostaly k moci přímo. Jo. Třeba ve Španělsku sice že fungovaly fašističtí falangisté, který založil Primo de Rivera, což byl syn někdejšího diktátora, který tam vlád předtím ve 20. letech. Ale pak hned, jako když vypukla ta občanská válka, tak hned z kraje jako byl zabit a iniciativu převzala armáda. A pak ten jako Frankův režim byla jako spíše něco jako vojenská junta, když to tak jako vezmeme. Podobný to bylo vlastně v Portugalsku, ač teda Salazar byl civil, to byl úředník, byl původně ministr financí. Ale zase ten převrat vlastně vedla armáda, až do těch 70. let tam bylo něco jako zase vojenská junta. Že? V Polsku taky Pilsudského sanační režim, zase v čele maršál Pilsudský a spolupracovníci prostě z řad jeho kolegů, z řad bývalých prostě polských legionářů. V Maďarsku admirál Horthy, že jo, regent v království, které nemělo krále. Na Balkáně pak jako zvláštní typ královské diktatury. Prostě diktátorem se stal král, nebo respektive car v Bulharsku. Takže to je Rumunsko, Bulharsko, Jugoslávie, Albánie. V Řecku zase předseda vlády Metaxas, který měl zase trochu jako blíž, bych řekl, k tomu fašismu. Bylo trochu jako taky ty korporativistické prvky, podobně jako v tom Portugalsku, ale jako nikde přímo ty fašistické skupinky nedostaly. Například v Salazarově Portugalsku byli fašisté stejně jako komunisté prostě zakázáni. Takže je to takový prostě pojmově velmi nejasný. K moci se pak dostali fašisté většinou spíš jako až dosazení za druhé světové války. To byl případ Ustašovců v Chorvatsku. To byl případ prostě slovenského štátu, jako to zase unikátní vlastně klerofašistický režim, že jo, to byli duchovní, že jo, zakladatel Hlinka, potom Josef Tiso, to byl prostě klérus, jo, byli kněží. A v Maďarsku, že jo, když Horthy začal vyjednávat v roce 44 příměří se Sovětským svazem, tak byl odstraněn, místo něj dosadili fašisty místní z hnutí šípových křížů. V Norsku Kisling, že jo, před válkou malá bezvýznamná fašistická stranička. Že v Československu naši fašisté, že u nás existovala za první republiky politická strana Národní obec fašistická v čele s Radulou Gajdou. V roce 33 se neúspěšně pokusili o puč. A v roce 39, toho 15. března, oni nastoupili jako a přihlásili se těm Němcům, jako tak my to jako klidně vezmeme jako tu moc, ale Němci prostě měli tehdy jiný plány, prostě vyhovovalo jim nechat ve funkci prezidenta Háchu a předsedu vlády Berana, takže s nima vyrazili dveře. Jo. Tímhle všem chci říct, že ten fašismus prostě jako každý z těch režimů, ať ho nazýváme fašistický nebo jaký jiný, každý byl svým způsobem prostě unikát. Jo. Jak se říká, prostě každý pes jiná ves. A jo, nebo prostě že jo, v Latinské Americe, že v Argentině peronismus, jako taky vlastně nevíme, jestli to nazvat jako fašistickým režimem, tam byly taky ty socialistický jako prvky, řekněme, korporativistický. Potom vlastně
po celou studenou válku byly prostě divný prostě režimy, diktatury, vojenské vlády v Latinské Americe, taky se občas některým říkalo, že jsou polofašistický. Takže jako to, ten pojem toho fašismu je jako hrozně prostě jako neohraničený a vyplývá to teda z toho, co říkám, že nepředstavoval žádnou jednotnou ideologii. Co bylo těm režimům společné, to byla teda jakýsi odpor k parlamentní demokracii, odpor k liberalismu ve smyslu teda lidských práv, odpor ke společenskému pokroku a vůdcovský princip, že jo. V Itálii prostě Duce, v Německu Führer, ve Španělsku Caudillo, tak se pak nazývali právě někteří, titulovali někteří diktátory v té Latinské Americe. Ono ostatně i Stalin, že jo, jeden z titulů, který měl, jako, který se nechal říkat, tak bylo vošt, jo, vůdce. To vlastně mohli bychom tu jako vejít z debaty o tom, do jaký míry prostě fašistický prvky bychom našli prostě jako u Stalina. Já si myslím, že jako docela jako dost. Takže tohle je jenom takový jako obrázek, jo, celkově. Já, když to ještě vrátím na to Mussolini, jo, on prostě Mussolini, že jo, to nebyl žádný jako mistr ideolog, to byl ideologický chaotik, jo. Asi jste slyšeli, že on byl před první světovou válkou vlastně komunista, člen tehdejší italské socialistické strany, předtím stejně jako u nás a všude jinde se vlastně oddělili, došlo k tomu rozštěpu na komunisty a sociální demokraty až po první světové válce. Takže on byl teda jako člen socialistické strany, redaktor časopisu Avanti, kam psal prostě antimilitaristické články, vystupoval jako prostě jako odpůrce monarchie, jako odpůrce katolické církve, že on napsal spis o Janu Husovi, za který mu potom už jako diktátorovi dal Masaryk jako řád Bílýho lva, nejvyšší jako československý vyznamenání. No a pak ale vypukla prostě první světová válka, Mussolini mu se to v hlavě jako trochu pomotalo, takže nechal jako naverbovat a stal se z něj najednou jako nacionalista. A pak, když se dostal prostě k moci, tak tu monarchii, proti který tehdy jako hodně ostře vystupoval, tak zachoval vlastně celou dobu vlády. Vlastně Mussolini měla Itálie jako formálně krále. Byla monarchií. Stejně tak prostě tu katolickou církev, kterou jako hanil, tak s tou prostě dosáhnul dohody po prostě nějakých 50-60 letech, kdy prostě ten papežský stát jako neměl vlastně žádný status. Takže prostě on se jako úplně jako jasný to jako neměl prostě, jo, nic z toho. A to je taky důvod vlastně, proč v té Itálii ten režim nikdy jako nedosáhl rozměru totality, jako třeba v nacistickém Německu. Podle mě je to jako ten rozdíl dobře vidět na umění. Jo? Prostě, když si vezmete umění prostě nacistického Německa, tam prostě byla jediná jako možná linie. Jo? Prostě realismus znázorňující prostě árijskou rasu jako sedláky, krev a půda, v architektuře neoklasicismus a všechno ostatní, prostě všechny moderní směry, to bylo prostě degenerované umění, že jo, Entartete Kunst, vystavovali ve výstavních halách a ukazovali, koukněte se, to je tak degenerovaný. A naopak v té Itálii prostě bylo prostě taky nějaká jako řekněme neoklasicistická architektura jako palác civilizace
v Římě, když to taky jako trochu takový zvláštní. Ale tam měli prostě futuristy, jo. Futuristy, jako Filippo Tommaso Marinetti byl jako autor, spoluautor fašistického manifestu spolu s tím De Ambrisem, syndikalistou, jo. On, Marinetti byl teda jako posedlý sepisováním, tady je Marinetti, on byl jako posedlý sepisováním manifestů, on sepsal asi 20 manifestů futurismu a v roce 1919 sepsal i manifest prostě fašismu. Jo, takže to, co by v Německu pokládali za zdegenerovaný umění, tak bylo v Itálii jako prostě oficiálním umění, tady prostě futuristický obraz Dučeho. Jako představte si Hitlera, kdyby ho někdo namaloval takhle, jako jak by se na to tvářil, jo. A pak tam byly prostě ještě postavy jako De Annunzio, že jo, což byl jednak jako nacionalista, vojenský dobrodruh, ale na druhou stranu jako dekadentní básník, jo. A nebo prostě dramatik Luigi Pirandello, zakladatel moderního dramatu, který prostě zbořil tu jednotu místa, času a děje jako klasický jako v dramatu. Takže v té Itálii jako to nebyl jako projev nějaký tolerance, to vůbec, ten režim nebyl vůbec tolerantní, ale spíš oni to prostě neměli vyjasněný vůbec jako ideologicky. Jo, prostě jako to byl spíš jako určitý ideologický jako zmatek. No, to byla teda taková, řekněme, kulturní odbočka. Nyní se teda posuneme k tomu současnému jevu, k tomu pravicovému populismu. Že jo, v roce za druhé světové války byl fašismus poražen a ocitl se v ilegalitě. V 50. 60. letech sice existovaly nějaké jako pořád nějaké fašistické strany, třeba v Itálii, italské sociální hnutí, ve Francii pužádisté, ale jako víceméně bez vlivu. Až pak teda na začátku 70. let přichází nový fenomén, kterému teda se dneska říká pravicový populismus. Takový jako zlomový rok se uvádí rok 1972, že jo? Kdy Jean-Marie Le Pen založil Národní frontu. On tehdy ještě nosil jako takovou pirátskou pásku přes oko, takže vypadal jako ještě jako mnohem zlověsněji, co? On tvrdil, že mu to oko vyrazili levičáci při nějaký jako pouliční bitce, pak se ukázalo, že prostě to oko má jenom nemocný a pak tu pásku přestal nosit teda. Ale takže to je prostě Národní fronta ve Francii. Ovšem takhle, jo. Zase musíme si tedy říct ten dobový kontext, ten začátek 70. let. Že říká se, že s 60. lety vlastně skončila doba velkých ideologií. Jo, nastala jako rozsáhlá deziluze, lidi přestali prostě důvěřovat tradičním politickým stranám. Jako to rozpoložení, ve kterém vlastně žijeme od té doby 50 let do teďka. Lidi přestali prostě věřit ve vlastní participativní schopnosti, čili jako, že můžou něco změnit svým hlasem. A toho prostě začali teda využívat různí populisté. Zajímavé je, že s výjimkou toho Le Pena, který byl prostě jako magor, jo, prostě odsouzený za popírání holokaustu a prostě měl pochvalné poznámky ke kolaborantskému režimu ve Vichy. Ale tak jakoby s výjimkou jeho a možná s výjimkou Valamského bloku v Belgii, jo, tak většina těch populistických stran té doby nebyla jako krajně pravicová. Jo.
v té době ty první populistické strany byly spíš jako takový, řekněme, libertariáni, jako především prostě kritizovali prostě veřejné, vysoké veřejné výdaje, byly pro osekání států, prostě něco prostě jako u nás strana svobodných občanů. Jo? To byl příklad původně rakouských svobodných, proto ten název prostě jako Svobodná strana Rakouska. To byl příklad dánské progresivní strany předchůdkyně dnešní dánské strany lidové. Ve Švýcarsku zase švýcarská lidová strana, dneska teda jako xenofobní prostě záležitost, tak v těch 70. letech vznikla jako strana agrární, jako strana hájící zájmy zemědělců. Jo. Takže jako ten počátek toho pravicového populismu spíš jakoby byl nějakého libertariánského zaměření, který cílil zase opět spíš jako na střední třídu. A ten zlom přišel až jako na přelomu 80. 90. let, kdy se tyhle strany začaly najednou jako cílit na jako širší vrstvy obyvatel, začaly prostě jet prostě xenofobii, nacionalismus. To byl, že jo, příklad v Rakousku, že jo, za Jirga Haidera, který se stal předsedou svobodných v roce 86, byl pak celý 90. léta, takže ten jí vlastně obarvil do hněda, řekněme. To samé, že jo, švýcarská lidová strana, dánská progresivní strana se přejmenovala na dánskou lidovou stranu. A zase dobový kontext, že jo, ten začátek 90. let, to byla prostě doba nástupu globalizace. Opět doba ztráty jistot. Doba frustrace, že jo. Říká se, že globalizace prostě přinesla rozdělení společnosti na dva tábory, že jo. Říká se někdy ty anywhere a somewhere. Ty anywhere jako ty mladí lidé vzdělaní, kteří umí cizí jazyky, nemají problém prostě odjet pracovat do zahraničí, jejich domovem je celý svět. No a pak ta většina, že jo, ty somewhere, kteří jsou z různého důvodu prostě vázáni na svůj region, buď proto, že nemají dostatečný vzdělání, neumí jazyky, nebo už mají třeba rodiny, jo, takže jsou vázáni na ten svůj region, kde žijí a často prostě tam není dostatek pracovních příležitostí, nebo jsou to vyloženě sociálně vyloučené lokality. Takže tady ty průvodní jevy globalizace prostě způsobují nárůst frustrace a ty pravicoví populisté toho využívají a obrací jakoby tu frustraci, ten hněv jako vůči cizincům, vůči menšinám. Takže v těch 90. letech vlastně nastal první skutečný boom pravicového populismu. Tady tedy výběr roztodivných pravicových populistických stran vzniklých v 90. letech, že jo, tamhle levo nahoře už jsem říkal, teda dánská lidová strana, švédští demokraté, v Rusku, že jo, Žirinovského liberálně demokratická strana navzdory svému názvu, že jo, nacionalistická, národně konzervativní, která by nejradši obnovila prostě carskou říši v původních hranicích. V Itálii, že jo, Liga Severu, to je zase prostě trošku jiný případ, prostě původně jako regionalistická, separatistická strana severu Itálie. U nás prostě samozřejmě jsme se taky dočkali prvního našeho pravicového populisty Miroslava Sládka, což zase jako svým způsobem jako docela jako zvláštní persona, jo. On byl, nebo je jako na jednu stranu otevřený rasista, že jo, a na druhou stranu jako tu image té strany nějak jako
nějak jako budoval jako na odkazu k republikánům jako v Americe a ve Francii. Ten název je, že je strašně složitý, Združení pro republiku, republikánská strana Československa, ten odkazoval na název tehdejší jako francouzské gaullistické strany za Chiraca, že jo, Združení pro republiku. Podle mě ten Sládek jako patří jako do kategorie takových těch vyšinutých, jo, jako v pravicových populistů. Ne, že by teda taky z toho jako neměl finanční prospěch, že on pravděpodobně tu stranu prostě tuneloval. Svědectví říkají, že ty straníky bral jako své osobní sluhy a nechával si jim jako trhat trávu před domem. A jako, no a tady jsem dal teda obálku jednu z jeho mnoha knih, abych ilustroval, proč se mu tehdy taky přezdívalo jako český Mr. Bean. Jo. A takže, jo, a jo, jako opět, jako v těch režimech ve 20. 30. letech, tak jako by i mezi těma pravicovýma populistama je jako docela jako pestrost. Jo. Velmi jako liší se opět případ od případu. Jo. Takový úplně jako zvláštní případ byl svýho času v Nizozemsku, že jo, Pim Fortuyn, což už je teda začátek 21. století, což byl otevřený gay, takže ta strana byla jako vlastně liberální, prosazovala práva homosexuálu LGBT, ale na druhou stranu byla prostě xenofobní, zaměřená proti migraci, proti islámu. V roce 2002 se dostali v Nizozemsku do parlamentu, ale Fortuyna předtím zastřelil jeden levicový aktivista. Jo, takže jako ta pestrost prostě byla, bych řekl, taková jako značná. Vlastně pak nastal, že jo, na začátku v těch nultých letech nastal takový, jako řekněme, útlum, úpadek jako na popularitě krátkodobě tedy těch uskupeních. A ta druhá prostě vlna nastala po finanční krizi v letech 2008-2009 a ten současný boom, že jo, opravdu jako se váže prostě o té uprchlické krize, která začala v letech 2015-2016. Takže tady máme prostě současné představitele, tady tři kamarádi, že jo, v Německu prostě AfD, v Itálii, bratři Itálie. To asi netřeba úplně jako představovat, jo. Zajímavé, nebo takhle, mě jako hrozně přijde prostě zajímavý příběh prostě toho Tomia Okamury, protože to už je věc, kterou jsem já jako zažil a vnímal a docela jako dost si toho jako pamatuju, jo, a podle mě jako to je jako úžasný, jo. On prostě, že jo, úspěšný podnikatel v cestovním ruchu, jako investor, že jo, vystupoval v tom populárním pořadu Den D, kde prostě investoři hledali různé projekty podnikatelské, do kterých by mohli investovat. Tomio Okamura tam například investoval do cestovní kanceláře pro plyšáky, to je takový bizarní video na YouTube. A pak se prostě rozhodl, že investuje prostě do nějaké politické strany, jo, řekněme, nebo ideologie. Takže v roce 2013 vzniklo hnutí Úsvit, které ovšem v té době úplně jako nevystupovalo ještě jako krajní pravice. Já ten článek mám, pak vám ho můžu jako poslat. On na to někdy nezapomenu. Jako oni měli prostě, že hlavní bod programu prostě přímou demokracii. A
Tomio Okamura tehdy napsal dokonce článek, ve kterém se vyznával k obdivu k pařížské komuně. Prostě říkal, že pařížská komuna byla jako nejdemokratičtější zřízení v dějinách lidstva a že komunisté byli nositeli pokroku a že pravičáci je vraždili. Jo, takřka jako doslova, takhle to tam jako psal. Takže, a tak se teda dostali v tom roce 2013 do parlamentu, ale ten svůj program přímé demokracie prostě neprosadili, neměli jako s kým. A ta strana se ocitla najednou jako v krizi. Hned následující rok 2014 se konaly troje volby, že jo, do europarlamentu, do komunálních zastupitelstev a do senátu. A Úsvit měch jako totálně jako vyhořel. Jo. Dostal 2% jako ve všech těch třech volbách. A když jsem se jako díval zpětně teď jako na jejich jako volební spoty z té doby, tak je vidět, že oni hledají nějaký jako téma, který by jako mohli jako mít. Jednak tam prostě jako dost taky divný jako volební spot, kde jako říká Okamura, že dotáhnou do konce církevní restituce. Jako nevím, koho na to chtěl nalákat, ale jako, jak on je asi z té Jižní Moravy, tak to měl asi takhle nastavený. Až pak najednou přišli, převzali od vlastně švýcarské lidové strany takový ten hnusný xenofobní billboard s tou černou ovcí uprostřed toho bílého stáda. Jo. A pak prostě přepli na tu xenofobní nacionalistickou prostě vlnu a k jejich jako štěstí prostě nastala v letech 2015-2016 uprchlická krize, takže najednou jako jim zase vylítly preference na těch 10-12%. Mezitím se ta strana teda rozpadla, protože část zase spolustraníků obvinila Tomia, že tu stranu tuneluje. To měl podobný jako se Sládkem. Ale z těch velmi jako rychle jako založit novou stranu a přetáhnout vlastně veškerou voličskou základnu. Takže jako z toho plyne, že ten Okamura je takový jako prostě obchodník s tou ideologií opravdu, jak se říká, on prostě jako schopný jako prodat cokoliv, od pařížské komuny až prostě po xenofobii. No. Bohužel je tady jako další trend v tom pravicovém populismu, že prostě pravicovými populisty se najednou stávají politici z tradičních politických stran. Jo? Opět netřeba prostě představovat, ale jen si to prostě vemte. Jo? Viktor Orbán v roce 89 studentský vůdce. Strana Fidesz v 90. letech to byla liberální strana. Dokonce někdy řazená do levého středu, jsem se dočetl. A jako dneska teda jako něco strašného, prostě národní konzervativci jako hodně jako zhnědlí. To samé samozřejmě jako Fico, že jo, to byl sociální demokrat za jeho vlády v roce, já nevím, 2008-2009 přijalo Slovensko euro. Dneska zase jako národní konzervativec. No, Miloš Zeman, prostě opět sociální demokrat. Pak si v jeden moment jako prezident prostě byl schopný na státní svátek 17. listopadu stoupnout na jedno pódium s konvičkou, s představitelema Úsvitu. Nedávno, že jo, v jednom ze svých posledních vánočních projevů, že jo, o Vánoce, že jo, svátcích jako lidský solidarity, mluvil něco o nepřizpůsobivých, o tom, jak Romové nechtějí pracovat. No, v Rakousku Sebastian Kurz, dneska teda už odsouzený kriminálník, tak že jo, taky prostě Rakouská lidová strana, křesťansko-demokratická strana, vyhrál volby tím, že převzal prostě
program a xenofobní rétoriku od rakouských svobodných, od prostě krajně pravicové strany. Netanyahu, že jo, nemusím ani komentovat, ten realizoval některé své koncepty, bohužel v praxi. Donald Trump samozřejmě, jako zase republikánská strana, jako s dlouhou tradicí. Dneska prostě zase mají v čele nebo u prezidentského kandidáta xenofoba, jeho hlavním programem je boj proti nelegální migraci z Mexika. Bývalý brazilský prezident Bolsonaro, že jo, mimochodem jako liberální strana, jo. Brazilská liberální strana, jako je jeho domovskou stranu. Byl součást takový ty konzervativní vlny, která se převalila vlastně Jižní Amerikou v letech kolem roku 2018. Předtím, že 2008-2009 tam byla ta socialistická jako rudá vlna, kdy ve většině zemí prostě byly socialistické vlády. Po 10 letech proběhla jako přesnej opak, jako konzervativní vlna. Dneska už se to trochu jako zlepšilo, i když zase v Argentině vyhrál ten Milei, ale to je zase spíš takový ten libertarián, takový ten až anarchokapitalista. No, jako chci říct, že takhle, já si myslím, že úplně největším nebezpečím nejsou ani tak jakoby ty krajní pravičáci z toho předchozího jako snímku. Jako spíš to, že oni prostě přicházejí jakoby s tématama jako xenofobie, nacionalismu a prostě jim dávají určitou legitimitu a jako přejímají jako politici jako z velkých tradičních stran. Jo? To není teda případ třeba Le Penové, ta představuje teď jako jednu z nejsilnějších teda jako sil. Stejně tak teda bratři Itálie. Jo, jako ta Le Penová jako udělala to, že se jako jí podařilo vlastně odstřihnout od té fakt jako vyloženě jako hnědý fašistický tradice, kterou nastolil její otec a otevřela tu stranu opravdu jako širokým voličům. Jo. Nemají těch 10%, jako má prostě Okamura, jako má AFD, ale prostě je to jako víceméně jako už catch-all party, když to tak jako vezmeme, jo. Takže zase ten závěr by mohl znít, že prostě zase co stát, co sílat, to prostě jako svým způsobem unikát. Jo. Žádná ideologie v tom víceméně jako není. A na závěr teda v té poslední části bych teda chtěl se pokusit najít tedy nějaké společné znaky, ty symptomy toho fašismu, jo. Budu vycházet teda z přednášky Umberta Eka Urfašismus, kde teda definoval nějakých jako 14 znaků nebo spíš jako kořenů fašismu. Já tu nemám napsaný všech 14 jako. A zvolil jsem taky trochu jiný pořadí. A Umberto jako říká, že na začátku jako těch fašistických tendencí je určitý prostě iracionalismus. Jo. Vychází, prostě fašismus vychází z iracionalismu. To znamená odmítnutí moderního myšlení, odmítnutí společenského pokroku. Jo. Tohle prostě jde o společenský pokrok, jo? Nejde o technický pokrok, jak jsme si ukázali, že jo, ve fašistické Itálii prostě futuristé naopak obdivovali technický pokrok, ale
tady jde o ten společenský pokrok, tady jde o ty prostě, kulturní dědictví toho prostě osvícenství, toho racionalismu, že prostě lidský práva jsou univerzální, a protože je to jako rozumově jako zdůvodnitelné. Tak tohle prostě fašismus odmítá. Fašismus odmítá rozumový přístup ke světu. Fašismus odmítá vůbec jako vědecký jako pohled. To jsme si jako mohli prostě zase sledovat, že v souvislosti s pandemií koronaviru, která vlastně jako zase posílila určitý jako krajně pravicový síly. A tam to bylo přesně jako o tomhle, jo, prostě jako doktoři, lékaři nám nemají jako co diktovat, jako co je pravda, jako. Prostě a do toho prostě roste prostě jako spousta lidí se uchyluje k nějaký jako ezoterice. Já neříkám, že to jsou fašisti, bavíme se tady o určitých jako symptomech, o určitých kořenech společenských, ze kterých ty fašistické tendence vyrůstají. A jo, ten kult tradice prostě, tady prostě spousta lidí se uchyluje v dobách nejistot k nějakým jako tradicím, ale jako ty tradice jsou jako naprosto vytržený z jakýhokoliv kontextu. Pro mě takové jako jeho, tohle symbolizují lidi jako Daniel Landa nebo Ortel, když si vezmete, co oni jako míchají dohromady. Oni tam mají nějaký keltský menhiry, germánský runy, templáře, husity, Karla Kryla. Jo, prostě jako jakýsi tradice prostě úplně jako z různých dob, z různých míst, vytržený z jakýhokoliv jako kontextu, ale prostě jako nabalej to prostě do sebe a vytvoří to jejich světonázor. Podobně prostě, co zažíváme prostě dneska, že jo, my Češi o sobě jsme často říkali a byli jsme na to tak jako hrdí, že jsme národ kacířů, jako národ ateistů. Teď jako, když vypukla prostě ta uprchlická krize, tak najednou tady jsou lidé, kteří jako chtějí hájit tu křesťanskou jako kulturu najednou. Jo, najednou se jako hlásí k křesťanské kultuře, jako stejný prostě jako ta tradiční rodina, prostě jako manželství, jako posvátný institut, prostě křesťanský. Prostě jako to jsou jako tradice jako úplně jako pro každou příležitost vytažený, zbavený jakýhokoliv prostě kontextu. Takže to je jakoby jeden bych řekl, jedna taková jako skupina těch znaků, prostě iracionalismus, odmítnutí modernismu, kult nějakých jako tradic. Ten druhá skupina znaků je, že pramení z té frustrace. O tom už jsem teda říkal, o té globalizaci, o těch anywhere, somewhere. Jako všichni jsme frustrovaní, jo? Ale špatný je, když prostě ta frustrace se obrátí tím prostě xenofobním směrem. Ta xenofobie jako strach z cizího je do určitý míry jako živočišný put, jo? Jako zvířata a pralidi byli prostě teritoriální, bojovali o to svý teritorium jako se sousedama, s cizíma prostě rasama, ale dneska prostě my už jsme prostě vyspělí rozumoví bytosti. A víme, že ten strach z cizího, tak xenofobie je prostě iracionální. Jo, bohužel prostě ta kombinace frustrace a xenofobie, to je přesně jakoby to palivo pro ty pravicový populisty, kteří prostě vytváří tu ideu jako nějakého společného nepřítele. Jo. Já tomu říkám
vampirismus, jo? Jako představa, že tady jsou nějaké skupiny, které nás vysávají. Jo? V minulosti to byly Židé, dneska jsou to prostě Romové, kteří zneužívají sociální dávky, nebo uprchlíci, že jo, tam ještě to vtipný, jak se říká, Schrödingerův uprchlík, že jo, uprchlík, který na jednu stranu bere našem lidem práci, na druhou stranu nepracuje a zneužívá sociální dávky, že jo. A znásilňují naše ženy a dcery a prostě tady ty keci. A to je podle mě jako to úplně největší svinstvo, co vůbec existuje. Namísto nějaký přirozený solidarity slabých se slabýma, obyčejných lidí s obyčejnýma lidma, tak pravicoví populisté, a nejen oni, prostě ženou obyčejné lidi různých ras, národnosti proti sobě. A to je prostě největší zlo, největší svinstvo, proti kterému musíme bojovat. Pak ten strach z cizího prostě má teda ještě takový jako vyšší rozměr, jo? Ještě jsou vytvářeny takový jako neviditelní nepřátelé. Jo, to jsou ty různé konspirace o nějakém spiknutí, o novém světovém řádu, já nevím, že nějaký neomarxista z Bruselu tady chtějí vytvořit nový světový řád, je to genocida bílé rasy prostě, financuje to Soros. Tohle se furt dokola točí, prostě ta stará konspirační teorie prostě o žido-bolševickém spiknutí, jo. Protokoly sionských mudrců ze začátku 20. století, to furt jede, jenom v jiný podobě. Takže to je teda ten společný nepřítel. Pak je ještě důležité jako pojem kvalitativní populismus. Jo? Demokracie, respektive zastupitelská demokracie, je kvantitativní. Tam prostě vůle lidu je vyjádřena v číslech, v počtu hlasů, který dostane ta která strana, ten onen kandidát. Ale pravicoví populisté oproti tomu se staví jako, že jsou nějaký hlasy prostě lidu, že jako jsou vykladači prostě vůle lidu. Je teda jako něco víc než nějaký hlasy ve volbách. A s tím souvisí, že jo, i kult činu, že jo, klasická fráze nekecáme, děláme, že jo. Jako jeden z těch společných nepřátel prostě, že jsou prostě elity, inteligence, že ty nepraktičtí akademici, univerzity jako hnízda bolševismu, kde prostě se jenom válej, nic nedělají. To je kult činu. Když už jsme nakousli ten boj proti elitám, tak je zajímavý, že jako samé ti pravicoví populisté, kteří brojí proti elitám, tak jsou jako v drtivé většině sami prostě představiteli elit, že jo. Prostě, já nevím, Babiš, Berlusconi, Trump, to jsou miliardáři, Okamura není asi miliardář, ale je určitě milionář. Že jo, otec a syn Klausovi prostě, který říká jako brojej proti elitám, říkají, že se za elitu nepovažují. Jako co je to jiný bývalý prezident a jeho syn, to je prostě elita. Jako. A pro mě jako úplně nejdivnější případ, že jo, pan Robejšek, že jo, jako strana velmi pozoruhodné uskupení, prostě realisté, do který nateklo na kampaň asi 80 milionů a nedostali ani 0,5% v těch volbách. Protože jako vsadit na to, že prostě elitářský akademik bude hlásat něco proti elitám, se úplně jako asi neosvědčilo. Takže a jo, pak je to vůbec s kým souvisí i ten newspeak. Jo, vytváření prostě nějakých jako novotvarů, jako prostě kulturní marxismus. Já jako nevím, co to je, jako kulturní marxismus. Jo. Nebo prostě ten strašný hnusný pojem nepřizpůsobivý.
To jako neřeknou Romové, řeknou nepřizpůsobiví, protože to je jako širší, tam můžou do toho hodit vlastně koukoliv, kde se jim nepřizpůsobí. No, odmítání kritiky jako taky jednoznačně, prostě vidíme prostě Okamura a spol, oni prostě nechodí do médií, nedávají rozhovory, protože jako vůbec odmítají, jako aby se jich kdokoliv jako kriticky na cokoliv jako dotazoval. Jo, machismus jako samozřejmě jako takový, jo, kult zbraní, opovržení prostě ženama a sexuálníma menšinama. Tohle jsou teda jakýsi prostě nástřel, řekněme, nějakých tedy jako společných znaků, společných jmenovatelů. Je to samozřejmě jako otázka jako na diskuzi. Ta moje teda odpověď na tu jako otázku, do jaký míry teda ten současný pravicový populismus jako je fašistický nebo ne, tak jako na to si prostě, ať si každý odpoví sám na základě jako tady těch znaků, protože prostě fašismus, jak říkám, naposled dneska není jednotná ideologie, není to prostě ani světonázor, podle mě je to prostě jenom určitý prostě způsob myšlení, určitý prostě přístup k tomu světu, který teda můžeme prostě definovat tady nějakýma prostě společnýma symptomama, společnýma bodama. No, což by bylo teda tak asi všechno z mé strany. Tak jestli někdo teda má nějaké otázky nebo chce přihlásit do diskuze, tak teď je tedy na to prostor. Bohužel předsedkyně AFD Alice Weidelová, že je prostě v partnerském svazku se ženou, v lesbickém vztahu a mají adoptované dvě děti. Přitom prostě programem té strany je prostě tradiční rodina a zákaz prostě, nebo jsou proti prostě manželství stejnopohlavních párů. Takže jako, ale tohle mě to přijde spíš jako takový, to je jako už jako jsme sledovali za těch nacistů, jako oni mají určitou ideologii, ale pro ně osobně třeba jako neplatí, jo. Prostě, jo, když se podíváte prostě na ty známý výrok, že z nacistického Německa, kdo je žid, to rozhoduju já. A vůbec jako, když se podíváte na ty nejvrcholovější nacistické pohlaváry, tam jako nenajdete snad s výjimkou jako Heidricha, jako nikoho, kdo by úplně naplňoval ten arejský ideál, prostě jako, jo, jako Hitler to nebyl nějaký jako modrookej blundiák, Goebbels ten byl jako postižený tělesně vlastně, Göring měl 100 kilo, že jo, a jako, jo, ale jako, tak jestli ještě nějaký dotaz nebo příspěvek do diskuze, jestli ne, tak mě tady teď teda napadlo nějaký jako závěr, jo, že určitě teda jako ten klíč k boji proti fašismu je prostě přispět k tomu třídnímu uvědomění prostě dělnický třídy. Kde jedině jako takhle něco jako zmůžeme. Já bych vlastně to jako uzavřel ještě jako krátkým ohlídnutím jako za tím, co je jako nacionalismus, že jo? Jako nacionalismus vznik v 19. století jako jedna prostě z tehdejších teda těch jako velkých ideologií, že jo? Vedle liberalismu, socialismu. A jako v té době byl celkem jako pochopitelný požadavek, protože Evropa, že jo, vypadala tak, že Německo, Itálie byly rozdrobený na desítky až stovky jako malinkých feudálních státečků, které byly osobním majetkem
prostě nějakého feudála. A ten požadavek jako na národní stát, aby prostě příslušníci národa prostě řídili sami prostě svůj věci veřejné a bez ohledu prostě na své feudální postavení, tak byl logický. Ale všichni prostě víme, k čemu pak ten prostě nacionalismus ved prostě k šovinismu, k xenofobii, k oběma světovým válkám, ke genocidám. A jako proti tomu tady prostě je to heslo těch socialistů, jo. Proletář nemá vlast. Tohle bychom měli jako pořád prostě opakovat dokola, protože když se podíváte bohužel dneska na ty odborářské demonstrace, tam si veme velká část prostě těch účastníků sebou českou vlajku. Jo, to je prostě špatně. Proletář nemá vlast. Vlajky jsou, národní vlajky jsou dobrý jenom k tomu, aby se prostě pálily. Jo. Tohle myslím, jako musíme pořád opakovat, protože prostě ten nacionalismus byl dobově podmíněný. Vznik v 19. století a tam taky prostě patří. Nacionalismus, idea národních států prostě dneska v 21. století patří na smetiště dějin. Jo? Tímhle bych to asi jako uzavřel, to mě teď tady na místě napadlo. Takže to je teda všechno. A zase teda někdy příště u nějakého jiného teoretického úvodu.